večer. Tuhle znělku zná každý. Doprovází dětské diváky ke spánku už 57 let. A seriálů, které byly pod názvem Večerníček odvysílány, je dnes více než 400. Mezi nimi i Mach a Šebestová. Jak se zrodil tento legendární animovaný příběh ze školních lavic? Tuto otázku jsem dostal asi tak 1200krát. Tak ještě jednou a hezky po pořádku. Mach a Šebestová, dva nerozluční kamarádi, žáci 3B, jejíž křestní jména nikdo nezná, přesto se stali legendou, se zrodili ve fantazii Miloše Macourka a ožili v kresbách Adolfa Borna již v polovině 70. let. Vůbec se ale nejednalo o seriál. Existoval vstupní do biografu, který byl samozřejmě velice nízké, a aby si mohli účtovat o korunu více ke vstupence, tak býval občas předfilm. Proto se natočil první, druhý díl. A tak návštěvníci kinosálů mohli za korunu poprvé vidět, jak Max Šebestovou pomohou starému pánovi najít ztracené brýle a za odměnu získají utržené sluchátko. Kouzelný předmět, který se stane nejdůležitějším prvkem všech následujících epizod. Můžeš do toho vlad halo, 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 proč je koček málo, řekl Mach. A tak štěkám jako hromadě koček milion, ale prosím, no beze všeho. Nezaměnitelnou podobu vtiskla budoucímu večerníčku trojice stěženích autorů, kteří již v roce 1972 utvořili tvůrčí trojici nazvanou M plus B plus D a měli za sebou například animovaný film Co kdyby. A pak přijde Mach a Šebestová. Ada Born maloval figurky, pak tam byl pan Macourek, muž, z jeho fantazii se rodí, myslím, jednou za 1000 let. Třetím důležitým člověkem, jehož jméno není tolik známé, přesto má na seriálu doslova lví podíl, byl animátor Jaroslav Doubrava. Ten vymyslel všechny ty gegy, které tam jsou. Když jede po zábrlý Mach a začne mu dělat blinkr z ucha, takhle mu dělá, co všichni lidi si pamatujou. Jak se budu, jak z Jonatána bude velký, Jonatán malý, jak zmize, jak tohleto. Tohle všechno vymyslel pan Doubrava. Ten první z té trojice zemřel. Otázka byla, kdo Machovi a Šebestové propůjčí svůj hlas. A vtáhle se nemohli dohodnout, jako, kdo by to měl dělat. Pak pan Doubrava přišel s tím a řekl, a co ten Nárožný, nevyzkoušejte ho. Problém byl, že Petr Nárožný, v té době především známý z komického tria s Luďkem Sobotou a Miloslavem Šimkem, neuměl dabovat. Já neumím dabovat. A pak přijde zásadní myšlenka. To se udělá v obráceně, tenhle seriál. Namalovanýho není nic, my budeme animovat na váš hlas. My bychom to nestihli. Vás poprosíme, abyste to přečet co nejrychleji. Jak to dokážete? Petr Nárožný četl a jeho projev se, jak říkají v rozhlase, nijak nečistil. Já v polovině seriálu říkám Ma a Šebestová, ne Mach. To by mi v rozhlase v pohádce nedovolili, to bych opravoval. Ať to je pocitově, jako když pustíte kohoutek u vody a ona teče. Voda tekla a z původních předfilmů do kina se začal rodit skutečný seriál. Mach, Šebestová i jejich zvířecí přítel pes Jonatán se podívali do pravěku i do krku svého spolužáka Kropáčka. A Mach je začal bez říkání mlátit po hlavě kladívkem a Šebestová je píchala tou velikánskou vidličkou, kam se dalo, a Jonatán se do ní pustil zubama, až z těch bacilů lítali chluby. Celkem vznikne 13 epizod, které mají svou premiéru 6. října 1982. A jak říká Petr Nárožný, Večerníček prostě zabral. To je, myslím, snadno vysvětlitelný v tom, protože to bylo od Macourka geniální, že použil ten školský humor, který je pořád stejný, ten se nemění. To komický, že si takové děti říkají pokorný měkob, že jo, a tak. Obliba seriálu neklesá ani v dalších letech.
kdy Max Šebestovou v roce 1998 opustí školní lavice a vyrážejí na prázdniny. Já jsem si doma barevnýma tuškama udělal paní Kadrnoškovou a chtěl jsem vždycky mít od Ády Borna, aby mi dal figurky, jak vypadají. To je docela důležité, jestli je někdo tlustej a mrňavej, chodí pomalu, nebo ještě je hubený. Animované figurky v roce 2001 vystřídali živí herci, když se seriál dočkal celovečerní hrané podoby od Václava Vorlíčka. Na úspěch v té době již klasiky českého animovaného filmu se však navázat nepodařilo. Dobrý den! Ale vypadá to úplně jinak. Akorát ty šaty. To zařídilo sluchátko, abychom nebyli tak nápadný. Ale já měl strašně rád Žovku. V seriálu Žovka a spol. Z roku 1988 autoři naplno upustili úzdu své fantazie a přenesli nás do světa zvířat, ke kterým měli obrovský vztah. Protože je vnímali jako, že jsou to lidi, který má akorát někdo má kožich, někdo šupiny, ale myslí jako lidi. A Žovka říká kamarádu, prý se máme bavit jako lidi. Jenže kdo má vědět, jak se lidi baví? A jak mluví šimpanz, jak mluví tuleň a tohle, to se mi líbilo, to jsem dělal rád moc. A Macha taky, no. Poslední série Mach a Šebestová na cestách má premiéru v roce 2005, 3 roky po smrti scénáristy Miloše Macourka. Geniálního fantasty, s jehož odchodem se uzavírá i příběh Macha a Šebestové, seriálu, který udělal z Petra Nárožného skutečnou legendu. Že si člověk zakládal na tolika věcech a bohužel jediný, co po mně zbyde, co bude spojovaný s mým jménem, že bude Macha Šebestová. No tak uvidíme, no. Já ne, ale vy uvidíte, no. Načiž Max Šebestovou poděkovali a vykročili i s Jonatánem vstříc kouzelným, voňavým a sluncem zalitým prázdninám.